Dobrý den, vážení sportovní diváci, já jsem komentátor, tak já tady mám dneska takového hosta legendárního z mistry Evropy. Já tady vítám u nás, přátelé, pana Slováka Poláka. Dobrý den, pane Slováku Poláku, já se tady vítám. Daniel Řídka, brankář dlouholetý Anderlechtu Brusel, přestupuje do týmu, víte kam, máte ten přehled, jo? No nějaký, jakože Megasex, nebo tak. Ne, Megasex to je jiný tým, pane Poláku, to bude asi u vás někde, tohle to je Humorfest, se to jmenuje. No má páno, na Humorsex. Humorsex. A my tady jdeme řešit takovou největší jakoby fotbalovou událost této sezóny. Zeptám se tady pana trenéra v tom novém týmu, který tady vzniknul. Pane trenér, co si myslíte, co když třeba narazíte na takový, nevím, Bayern Mnichov třeba, co byste o tom tak jako... To je jasný, jako, že to dáme. Dobře. No a jak vy jste se teda připravili? My jsme tady hlavně kvůli tomu, že vy jste připravili velkou teda posilu, začali jste odzadu od golmana teda a údajně to je teda opravdu velký přestup, je to fakt jako opravdu veliký. To je opravdu velký, to bude opravdu velký. A máme tady, že Dana Zítko a začali jsme od golmana jako posilovat, jako koupili jsme z Anderlechtu, že od Fialéka a krom toho ještě máme dvojku Čechák, že jako zezadu to máme pojištěný opravdu jako bezprecedentně, až jako bych řekl. Dobře, děkuju. Já bych teď měl otázku teda na vás, pane Danieli Zácko. Hele, jak vy si myslíte, jakoby, že, co vy si o tom jakoby myslíte? To já si myslím, že to je velký, protože ještě rok jsem mohl zůstat v Anderlechtu, ale... To říkáte vy, no dobře. Ale nabídka z týmu Humorfestu mě opravdu překvapila, takže jsem ji přijal a doufám, že to všechno půjde podle plánu. No, tak dobře. To byla hezká odpověď, tak přátelé, přece jenom je to kopačka, jak se říká, nebo tady spíš rukavice možná v tomto případě, ale my teda děkujeme obou aktérům a tady jenom připravíme ještě prosím vás na focení, tak my se s váma zatím loučíme, mějte se krásně, díky, nazdar, zelená je tráva, fotbal, to je hra, jak se říká, že jo. No trenére, ty vole, zas tak velký to není. Pane Poláku, závěrem, my si strašně vážíme, že přijete okomentovat náš fotbalový zápas toho Humorfestu a mějte se krásně, přeju vám hodně zdraví, děkuji vám.